Tak já vás zdravím, milí přátelé, zdravím všechny blízké i vzdálené. Dneska nahráváme znovu tuhle bohoslužbu v sborových prostorách ve Valašském Meziříčí. Jenom pro pořádek musím uvést, že dnešní natáčení probíhalo ve středu. Nevím, jestli jste to zachytili, ale asi tak možná týden, možná dva týdny zpátky médií proběhla taková zpráva, která se týkala premiéra Slovenské republiky Igora Matoviče. Stalo se mu taková věc, že při livestreamu z Bruselu, při přenášení živého vysílání se najednou úplně zasekl a nevěděl, co má mluvit dál. Byl z toho takový trošku trapas a v médiích proběhla zpráva, že hodně lidí se mu za to smálo a posmívalo. A já jsem si uvědomil, jak já mu rozumím. Pro nás, pro všechny, kdo nejsme na takové natáčení zvyklí, tak mu rozumíme. Rozumíme tomu, co prožíval, rozumíme tomu, jaké to je, prostě je to, jaké to je prostě postavit se před tady tu čočku a mluvit k vám. A věřte, že určitě já a věřím, že i ostatní, kdo takhle natáčíme, bychom nejradši vás viděli tváří v tvář. Ale na druhou stranu jsme vděční za to, že máme tady tyhle možnosti moderní a můžeme být ve spojení aspoň takhle. V poslední době se na nás valí různé zprávy, spíš takové horší. Pořád je to samý covid, samé opatření. Pořád jsou to počty nakažených, jsou to zprávy, které často vyvolávají v nás strach a možná obavy a podobné věci. A já v tom všem jsem si tak uvědomil jednu věc a sice to, že jsem opravdu šťastný muž. A proč to můžu takhle říct? Protože je toho tolik, co jsem od Boha dostal. A já bych rád přečetl na úvod verš z Janova evangelia z první kapitoly, je to 16. verš. Z jeho plnosti jsme byli obdarováni my všichni milostí za milostí. Tenhle verš je nádherný a mluví o tom, že Bůh nás obdarovává jako velký dárce nejenom jednou a dost, nejenom jednou a stačí, ale dává nám milost za milost. Z jeho plnosti můžeme neustále čerpat skvělé a nádherné věci. A možná proto množství těch špatných zpráv, které se na nás valí, tohle nevidíme. Nevidíme ty dobré věci, které od Boha dostáváme. Nevidíme ty milosti, kterými jsme obdarováváni. A já bych vám chtěl dneska dát takový praktický návod, protože mám rád praktické a názorné věci. A pokud se vám stalo, že ty dary od Boha, tu milost od něho nevidíte nebo přestáváte vidět, možná udělejte si možná chvilku času a zkuste si třeba vzít takovýhle lístek a zkuste si napsat a zamyslet se nad tím a napsat třeba 10 věcí, za které jste Bohu vděční. Můžou to být malé i velké věci. A pak za ty věci Bohu děkujte, protože víme, že všechno, co máme, tak dostáváme od něj. A chci vás teď pozvat do času chvál a děkování, který proběhne s naší chválící skupinou. A chci k tomu jenom říct, že Boha chválíme z vděčnosti v našich srdcích. Ta chvála vychází z toho, že mu chceme děkovat za to, jak nás obdarovává, jak je k nám štědrý a dobrý. Pane, já ti moc děkuju za každý dar, který máme z tvé ruky. Já ti děkuju za to, jaký jsi k nám. Já ti děkuju za to všechno, co ty nám dáváš. Děkuju ti za to, že jsi ten velký dárce. Děkuju ti za to, že ty dáváš milost za milost a děkuju ti za to, že si neříkáš, tomu dám jednou a to stačí. Děkuji ti za to, že jsi opravdu štědrý. Chválím tvé jméno, Pane, žehnám tak každého, kdo se dívá na tenhle přenos. Prosím tě za to, aby ses dotýkal každého z nás tam, na tom místě, kde je. Abychom mohli i skrze tyhle chvíle, které jsou před náma, abychom mohli zakusit tvoji přítomnost. Amen.
Kdo zlomí vládu temna a hříchu, kdo vládne láskou, jenž má tu sílu, je to král slávy, nad všemi králi král. Kdo silou bouře pohne i skálou, před kým se skláním v úžasu s chválou, je to král slávy, nad všemi králi král. Tohle je láska tvá a milost úžasná, že jsi byl na místě mém, můj kříž si nesl sám. Vydal si život svůj, abych byl svobodný. Za vše, co dal jsi mi, zpívám ti, Ježíši. Kdo vrátí řády, kde z matky vládnou, sirotky přijme s otcovskou láskou, je to král slávy, je to král slávy. Kdo světu vládne pravdou a právem, jak slunce září celé své kráse, je to král slávy, nad všemi králi král. Tohle je láska tvá a milost úžasná, že jsi byl na místě mém, můj kříž si nesl sám. Vydal si život svůj, abych byl svobodný. Za vše, co dal jsi mi, zpívám ti, Ježíši, tohle je láska. Tohle je láska tvá a milost úžasná, že jsi byl na místě mém, můj kříž si nesl sám. Vydal si život svůj, abych byl svobodný. Za vše, co dal, zpívám ti, Ježíši. Beránkovi sláva čest, sláva králi, jež hrob nemohl snést. Beránkovi sláva čest, sláva králi, jež hrob nemohl snést. Beránkovi sláva čest, sláva králi, jež hrob nemohl snést. Beránkovi sláva čest, sláva králi, sláva. Tohle je láska tvá a milost úžasná, že jsi byl na místě mém, můj kříž si nesl sám. Vydal si život svůj, abych byl svobodný. Za vše, co dal jsi mi, zpívám ti, Ježíši, tohle je láska. Tvá a milost úžasná, že jsi byl na místě mém, můj kříž si nesl sám. Vydal si život svůj, abych byl svobodný. Za vše, co dal jsi mi, zpívám ti, Ježíši, zpívám ti, Ježíši, zpívám ti, Ježíši, zpívám ti.
patří ti chvála a dík. Náš život byl proměněn tvou láskou. Díky tvé milosti můžeme mít to, co si nezasloužíme. Odpuštění, obnovení, přijetí. Svůj život si dal za nás. Díky králi. Díky králi. Lásku svou si poslal k nám, hříšníkům si je daroval. Zlomil hřích a vinu mou, stojím teď před tváří tvou. Věrnost tvá mě provází, s tebou zvládnu cokoliv, nebojím se projít tmou, Ježíš můj Pán je cestou mou. On je vítěz, on je vítěz, smrt prohrála, on se vrátí, Ježíš přijde pro mě. Králi na věky. Ty jsi první i poslední naděje vykoupení. Přišel zhledat ztracené, zaplatil si výkupné. Ty jsi první i poslední naděje vykoupení. Přišel zhledat ztracené, zaplatil si výkupné. On je vítěz, on je vítěz, smrt prohrála, on se vrátí, Ježíš přijde, pro mě přijde, sláva králi na věky. Ty jsi vítěz, ty jsi vítěz, smrt prohrála, ty se vrátíš, Ježíš přijde. Pro mě přijde sláva králi na věky. Ať jméno tvé je vyvýšeno, je vyvýšeno, je vyvýšeno, ať jméno tvé je vyvýšeno, je vyvýšeno, je vyvýšeno, ať jméno tvé je vyvýšeno, je vyvýšeno, je vyvýšeno, ať jméno tvé je vyvýšeno, je vyvýšeno, je vyvýšeno, ať jméno tvé je vyvýšeno, je vyvýšeno, je vyvýšeno, ať jméno tvé je vyvýšeno, je vyvýšeno, je vyvýšeno, je vyvýšeno.
já vítěz, on já vítěz, smrt prohrála, on se vrátí, Ježíš přijde, pro mě přijde, sláva králi na věky. On je vítěz, on je vítěz, smrt prohrála, on se vrátí, Ježíš přijde. Než blízko ti být, kdo srovnání má, vždyť naději mou. Je blízkost tvá. Já viděl jsem sám a lásku tvou znám, ty z hanbu mou vzal, vždyť svobodu dá. Jen blízkost tvá. Vítej, Duchu svatý, vejdi dál. Dej vláhu v našich srdcích, vládni sám. Tvou slávu vyhlížíme si, náš král, stále toužíme s tebou kráčet dál. Já nechci nic víc, než blízko ti být. Kdo srovnání má, vždyť naději mou. Je blízkost tvá. Já viděl jsem sám a lásku tvou znám, ty z hanbu mou vzal, vždyť svobodu dá. Jen blízkost tvá. Vítej, Duchu svatý, vejdi dál. Dej vláhu v našich srdcích, vládni sám. Tvou slávu vyhlížíme si, náš král, stále toužíme s tebou kráčet dál. Vítej, Duchu svatý, vejdi dál. Dej vláhu v našich srdcích, vládni sám. Tvou slávu vyhlížíme si, náš král, stále toužíme s tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. My chceme jít, být ti blíž s každým ránem. My chceme více znát tvou dobrotu, si Pánem.
My chceme jít, být ti blíž s každým ránem. My chceme více znát tvou dobrotu, si Pánem. My chceme jít, být ti blíž s každým ránem. My chceme více znát tvou dobrotu, si Pánem. My chceme jít, být ti blíž s každým ránem. My chceme více znát tvou dobrotu, si Pánem. Oh, oh, oh. Vítej, Duchu svatý, vejdi dál. Dej vláhu v našich srdcích, vládni sám. Tvou slávu vyhlížíme si, náš král. Stále toužíme s tebou kráčet dál. Vítej, Duchu svatý, vejdi dál. Dej vláhu v našich srdcích, vládni sám. Tvou slávu vyhlížíme si, náš král. Stále toužíme s tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. Vítej, Duchu svatý, vejdi dál. Dej vláhu v našich srdcích, vládni sám. Tvou slávu vyhlížíme si, náš král. Stále toužíme s tebou kráčet dál. S tebou kráčet dál. Toužíme kráčet dál. S tebou kráčet dál. Stále toužíme jít dál, s tebou kráčet dál. Součástí každé bohoslužby bývá čas modliteb. A já bych teď chtěl využít tenhle čas, abychom se modlili za vaše potřeby. Kdo chodíte na naše bohoslužby, tak jste zvyklí, že je možnost psát své potřeby na takové malé lístky, které dáváme potom do košíku, a během bohoslužby se za ty lístky nebo za ty potřeby napsané na těch lístkách modlíme. Dneska to samozřejmě nemůžeme takhle udělat, takže... ale to vůbec není žádný problém. Vemte si tu svoji prosbu symbolicky třeba do ruky, nebo prostě na to jenom myslete a připojte se k modlitbám, které teď budou. Pane Ježíši, my ti tak přinášíme všechny tady ty naše prosby, ty naše potřeby. Pane, ve tvém slově je napsané, že všechnu svou starost máme vložit na tebe, protože tobě na nás záleží. A my to teď chceme udělat. My chceme ti přinášet ty věci, které jsou pro nás těžké, věci, se kterými bojujeme. Chceme ti přinášet lidi, na kterých nám záleží, za které se třeba už dlouho modlíme. Chceme ti přinášet věci, ve kterých se musíme udělat nějaké důležité rozhodnutí a potřebujeme se správně rozhodnout. Přinášíme ti nemocné, Pane, na kterých nám záleží a prosíme za jejich uzdravení. Bože, tak vyvyšujeme to jméno Ježíš Kristus nad každou tou věcí, kterou teď tak držíme před tebou. Vyvyšujeme jméno, moc jména Ježíš Kristus k uzdravení, ke spasení, k průlomu, k vyřešení různých věcí a situací. Děkujeme ti, Ježíši, za to, že ty jsi zemřel za každý hřích,
Děkujeme ti za to, že jsi zemřel nejenom za každý hřích, ale že ty, Pane, tak naplňuješ každou potřebu, kterou máme. Děkuji ti za to, že tobě na nás záleží. Děkuji ti za to, že myslíš na, nejenom na velké věci, ale i na každou maličkost, která se týká našich životů. Tak ti, Pane, všechny ty věci, které jsou, ty naše, jsou těmi našimi potřebami, předáváme, voláme k tobě za tvé dotyky, za tvé průlomy a prosíme za to, aby ses oslavil. Ať je oslaveno a vyvýšeno tvé jméno. Amen. Ve stišení k tobě přicházím, v uctívání jsem ti blíž. Ve skrytosti tu Ježíši očekávám, přítomnost tu, já toužím znát tě víc. Ve stišení k tobě přicházím, v uctívání jsem ti blíž. Ve skrytosti tu Ježíši očekávám, přítomnost tu, já toužím znát tě víc. Toužím tě víc znát, stále slyšet tvůj hlas, toužím tě více znát. Chci se tě dotknout a hledět na tvou vlídnou tvář, toužím tě více znát. Běžím k cíli, běžím za tebou, pro cenu, co získat mám. Běžím stále, každou těžkost, každý problém překonávám, já toužím znát tě víc. Toužím tě víc znát, stále slyšet tvůj hlas, toužím tě více znát. Chci se tě dotknout a hledět na tvou vlídnou tvář, toužím tě více znát. Toužím tě více znát, stále slyšet tvůj hlas, toužím tě více znát. Stále slyšet tvůj hlas, toužím tě více znát. Stále slyšet tvůj hlas, toužím tě více znát. Stále slyšet tvůj hlas, toužím tě víc znát, stále slyšet tvůj hlas, toužím tě více znát. Chci se tě dotknout a hledět na tvou vlídnou tvář, toužím tě více znát. Znát, stále slyšet tvůj hlas, toužím tě více znát. Chci se tě dotknout a hledět na tvou vlídnou tvář, toužím tě více znát. Toužím tě více znát.
jsem říkal už na začátku v úvodu, tak není pro většinu lidí asi jednoduché takhle mluvit do té čočky, nemluvit k živým lidem, soustředit se na to, protože je to úplně jiné, věřte mi. Nicméně, já se pokusím dneska vám předat to, co mám na srdci a věřím a snad to bude k povzbuzení. Začnu tím, že je takové, nebo říká se, že každé správné video, pokud chce zaujmout a pokud chce mít zaručený úspěch, tak jeho součástí by měly být hrající si koťátka nebo třeba případně štěňátka. Mně by dneska se tady hodilo mít nějakého psa, protože, jak jsem říkal, mám rád na názorné příklady. A na tom psovi bych ilustroval je takovou typickou vlastnost, kterou mají psi. A říká se, že psi jsou věrní. Ale máte smůlu, dneska vám tady žádného psa neukážu, protože máme doma dvě kočky. Ale musíte si ho představit. Věrnost je něco, čeho si ceníme. Věrnost je něco, co myslím si, že téměř každý člověk chce. A věrnost si slibujeme při manželském slibu. Taky, když se ta manželská věrnost poruší, tak je to častá příčina rozchodu těch dvou partnerů. Jsme rádi, když máme věrného kamaráda nebo kamarádku, protože často potřebujeme kolem sebe mít lidi, na které se můžeme spolehnout. A oceňujeme taky věrné služebníky na Božím poli, kteří dostali od Boha nějaký úkol a navzdory prostě všem různým překážkám, těžkostem, vytrvale v tom úkolu stojí a dělají ho. Věrnost je něco, jak už jsem říkal na začátku, čeho si ceníme. Člověk, o kterém by se dalo říct, že je věrný, je také stálý, spolehlivý, plní sliby, dodržuje závazek, je vytrvalý. A myslím si, že my ve svém životě, nejenom v téhle době, která pro mnoho lidí může být taková těžší, hledáme někoho, na koho se můžeme spolehnout. Věrnost odráží jednu z důležitých božích vlastností. Bůh v Biblii je označován mnoha jmény. Jména ve starověku sloužila k tomu, že jimi byl vyjadřován charakter té osoby, která byla takhle pojmenována. A jedno z mnoha božích jmén vychází z 5. Mojžíšovi ze 7. kapitoly z 9. verše. V hebrejštině zní asi takhle, nevím, jestli to přečtu úplně správně. HLH Neman, neboli Bůh věrný. Ve starověku věřili, že když znáš jméno osoby, která je před tebou, tak znáš i jeho charakter. Bible je základní zdroj v poznání Boha. Já bych teď chtěl přečíst a trošku se zastavit u několika veršů z Bible, které mluví právě o boží věrnosti. První je právě výše už zmíněný verš z 5. Mojžíšovi ze 7. kapitoly, a je to 9. verš, který zní: Poznej tedy, že Hospodin, tvůj Bůh, je Bůh věrný, zachovávající smlouvu a milosrdenství do tisícího pokolení těm, kteří ho milují a dbají na jeho přikázání. Bůh, který zachovává smlouvu. Je to někdo, kdo drží své slovo. Bůh, který zachovává smlouvu a milosrdenství až do tisícího pokolení. Je tam podmínka? Je to těm, kteří ho milují a kteří dbají na jeho přikázání. Další verš je z Žalmu 36 a je to 6. verš, kde je nádherné vyznání žalmisty, byl to král David.
Tvoje milosrdenství, Hospodine, sahá až k nebi. Tvoje věrnost se dotýká mraku. A toto vyznával David, který čerpal ze své životní zkušenosti. Zažíval chvíle velkého požehnání, zažíval chvíle, kdy taky byl dole a volal třeba: Bože, kde jsi? Bože, odpověz mi. Bože, kde ses mi ztratil? A přesto vždycky nakonec vyznává věty, které se podobají tady tomu verši. Bože, tvoje věrnost se dotýká mraku. Tvoje milost ke mně je tak velká, že se dotýká až nebe. Je to nádherné vyznání toho, k čemu při hledání Boha David dochází. Další verš, který chci dneska použít a který chci dneska přečíst, je z 1. Korinským 10. kapitoly 12. až 13. verš. Tam je napsáno: A proto ten, kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný, nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. První věc, která mě tady k tomu verši napadá, je, abychom nebyli lehkovážní. Abychom si neříkali, Bůh mě stejně ochrání a mně se nemůže nic stát. Protože tady je napsáno, ten, kdo si myslí, že stojí, ať si dá pozor, aby nepadl. Ale Bůh taky tady říká, že zkoušky přichází do našeho života. Není to tak, že by se nám zkoušky vyhýbaly. Není to tak, že když známe Boha, takže bychom šli, jak se říká, růžovou zahradou. Zkoušky do našeho života přichází. A je to přirozené, je to normální. Ale Bůh tady říká, nedám ti zkoušku nad tvé síly. Připravím ti východisko, dám ti sílu, abys mohl obstát. A chci říct tady v souvislosti s tímhle veršem, nebojme se důvěřovat Bohu. Neboj se důvěřovat Bohu, který tě zná víc, než se znáš ty sám. On dopustí to, co opravdu zvládneš. A pokud o to budeš stát, tak vždycky ti dá tu cestu z toho problému ven. Vždycky ti dá projít těma těžkostma a vždycky ti dá nějaké východisko. Další verš, který přečtu, je pro mě hodně důležitý. Je to z 1. Janovi, z 1. kapitoly 9. verš. Tam je napsáno, jestliže vyznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. Bůh je věrný, odpouští nám naše hříchy, ale jestli jste dobře poslouchali, na začátku je tam jedna důležitá podmínka. Jestliže ty hříchy vyznáváme. Odpuštění hříchů nepřichází automaticky, samovolně, paušálně pro celé lidstvo. Ale Bůh odpouští naše hříchy tam, kde o to prosíme. Bůh odpouští hříchy tam, kde činíme pokání. Tam, kde dokážeme přiznat, že jsme selhali. Tam, kde dokážeme přiznat svoji chybu, přijít za ním a říct, Bože, odpusť mi. Tam potom přichází ta jeho věrnost, kdy říká, já ti ty hříchy odpustím a nejenom to, ale dokonce očistím tvé srdce od každé nepravosti. Proč je pro mě tenhle verš hodně důležitý? Protože nevím, jak to máte vy, ale já se docela často peru s tím, že když někdy selžu a spadnu do nějakého hříchu, tak prožívám takový pocit viny. Takový pocit, že jako kdybych k Bohu v tu chvíli nemohl přijít, nebo se možná styděl přijít a prostě přinést mu ten hřích a říct, Bože, já jsem tady a pokazil jsem to. A jak kdyby takzvaně nemůžu Bohu přijít na oči. Ale v tomto verši je pro mě krásné, nádherné ujištění toho, že to můžu vždycky udělat. Že když ten svůj hřích přiznám a vyznám, takže je tady věrný Bůh, který je připravený mi odpustit a je připravený mě očistit. Ale neudělá se to samo. Musím naplnit tu první podmínku. Musím ten hřích vyznat a přiznat.
Další verš, který budu číst, je, nebo další verše jsou z 1. Korinským, z 1. kapitoly a je to 8. až 9. verš. Tam se píše, on vám bude oporou až do konce, abyste v onen den našeho Pána Ježíše Krista nebyli obviněni. Věrný je Bůh, který vás povolal do společenství se svým synem, naším Pánem Ježíšem Kristem. Bůh v Biblii popisuje i věci, které nás teprve čekají, o kterých píše, že přijdou na tuhle zem. Jsou to ty obraty, které jsou použity v tomhle verši jako onen den. To je druhý příchod Ježíše na zem. Takhle je označována tahle doba, nebo tenhle okamžik. Bůh mluví o věcech, které teprve nastanou. Mluví o věcech toho, že tahle země pomine a přijde něco nového. Věrnost Boží nás chrání, abychom v těchto časech obstáli. Věrnost Boží skrze společenství se synem, jak je tady napsáno, skrze vztah s Bohem, když se budeme upínat na Ježíše, tak máme vedle sebe pomocníka, máme vedle sebe průvodce, máme vedle sebe toho, kdo nám dává sílu, abychom prostě přes všechno prošli a ve všem obstáli. A možná vás napadá otázka, jak můžeme mít jistotu, že všechny ty věci, kterých se v Biblii píše, se stanou. Ten druhý příchod, to, že nebe i země pominou a že vlastně všechno bude nové a to staré už nebude. Bůh skrze celou historii, která je zachycena v Biblii, naplňuje to, co bylo prorokováno a co řekl. Bůh si stojí za svým slovem. Když si budeme číst Bibli, tak můžeme vidět, že Bůh všechna proroctví, která vyřkl, tak se plnila. Izraelci by mohli vyprávět, co prožívali od vzniku svého národa, kdy Abraham byl vyslán do země zaslíbené a bylo mu dáno zaslíbení a proroctví, že z jeho potomstva vzejde národ, kterého bude víc než hvězd na nebi. Postupně se to všechno naplnilo. Můžeme vidět, a to je obrovské svědectví o tom, že Bůh za svým slovem stojí a všechno to, co řekl, naplňuje. Můžeme vidět tady tu věc na Ježíši. Ve Starém zákoně je x desítek proroctví o Mesiáši, které se na něm měla naplnit. A na Ježíši se to všechno stalo. Ježíš to svým životem všechno naplnil. A tak můžeme vidět věci, které Bůh už udělal, které jsou zaznamenány v Biblii, a to nám může dávat jistotu v tom, že Bůh udělá i ty věci, které jsou teprve před náma. Přečetl bych tomu ještě verš z Židům 13. kapitoly 8. verš. Ježíš Kristus je tentýž včera, dnes i na věky. Pokud hledáme někoho věrného, někoho, kdo stojí za svým slovem, někoho, na koho se můžeme spolehnout, tak je to Bůh. Mě v poslední době oslovila jedna konkrétní chvála. Je to slovenská chvála, která se jmenuje Verný Boh. A tam se v refrénu zpívá toto. Verný Boh a verný král, dokončíš dělo, které si vo mně začal. Bůh nedělá věci jenom napůl. On je ten, kdo dokáže proměnit můj život. On je ten, kdo do toho se mnou nevzdá. Bůh bude dělat vždycky všechno proto, aby věci v mém životě dotáhl do konce. Bude vždycky na blízku, abych mohl obstát až do konce svého života ve víře a v jeho věcech. A druhá část toho refrénu, tam se zpívá Verný Boh a verný král, nevzdáš sa snou, které si so mnou snívat začal. Připomíná mi to trochu příběh Josefa, který měl sny a který uviděl naplnění těch svých snů, které dostal od Boha až za hodně dlouhou dobu.
Já jsem si prošel tím, že zprvu ta situace, do kterých se dostával, vůbec nevypadala růžově a vůbec to nevypadalo, neukazovalo na to, že by ty sny se měly naplňovat. Byly to sny o tom, že jako nejmladší sourozenec bude stát někde na vrcholu a vlastně jeho bratři budou pod ním, budou mu sloužit. A to on vůbec neviděl. Jeho bratři naopak ho se jim ty sny, když jim je vykládal, nelíbili a naopak ho prodali do otroctví. Chtěli ho zabít. Josef potom procházel situacema, kdy byl dlouhé roky ve vězení a podobné věci. Vůbec dlouho nevypadalo, že by se ty Josefovy sny měly naplnit. Okolnosti šly proti tomu, ale nakonec víme, jak ten příběh dopadl, víme, že Josef se stal v Egyptě druhým nejmocnějším mužem a v podstatě zachránil izraelský národ, zachránil svého otce, svoji rodinu při velkém hladomoru. Bůh si ho použil a naplnilo se vlastně přesně to, co v jeho mladosti mu Bůh ukázal v těch snech. Bůh si stojí za svým. Když on něco řekne, tak dělá všechno pro to, aby se to naplnilo. Když tvé sny budou boží, tak on za nima bude stát. Chci ukončit tohle slovo jednou výzvou. Možná, nebo pokusil jsem se tady nastínit trochu pár věcí o tom, že Bůh je věrný. A možná si říkáte, úplně nevím, jestli to, o čem tam mluví, je pravda. Možná se na tohle video díváte a říkáte si, to, co mluví o Bohu, vlastně nevím, jestli vůbec Bůh je. Bůh nás ve svém slově vyzývá, zkuste to se mnou. Zkus to se mnou. A já chci říct, že i tehdy v období, kdy jsem hledal Boha, tak si pamatuju, že jsem se modlil modlitbu, Pane Bože, jestli jsi, dej se mi nějak poznat. A myslím si, že Bůh rád odpovídá na tyhle modlitby, pokud jsou myšlené upřímně. Mě tehdy v tom období spousta lidí kolem mě říkalo věci o Bohu. Tehdy jsem se potkával s některými lidmi, kteří mi o Bohu svědčili. A já jsem nevěděl, jestli to je pravda, není to pravda, ale pamatuju se, že jsem jednou večer, když jsem jel domů na kole a byla tma, bylo to mezi takovými poli, si pamatuju tu situaci, kdy jsem slezl z toho kola a ani to nebylo v nějakém zoufalství, ale v tom, že jsem chtěl poznat, jak to je, tak jsem tam na tom místě jsem se modlil, nebo to jsem tehdy jsem nevěděl, že se modlím, a říkal jsem, Pane Bože, dej se mi poznat, já potřebuji vědět, jestli to, co oni říkají, jestli je pravda. A pokud si nejsi jistý, jestli Bůh je věrný, jestli Bůh je k tobě dobrý, myslím si, že se můžeš modlit přesně takovou modlitbu. Bože, jestli jsi věrný, jestli jsi tak dobrý, dej mi to poznat, ukaž mi to. Ať vám Pán Bůh tom požehná. Blížíme se k závěru a já vám chci poděkovat, že jste vydrželi až do konce a doufám a věřím, že aspoň něco z toho, co jste tady dneska slyšeli, vás povzbudilo. Chci říct pár technických věcí, a sice, že po dobu tady těchto omezení, kdy se můžeme scházet v malém anebo téměř vůbec, tak přes týden zveřejňujeme videa na našem YouTube kanále AC Valašsko a různé informace a pozvánky najdete taky na sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu a podobně. Věc, na kterou nechci zapomenout, tak chci nás všechny povzbudit, abychom mysleli jeden na druhého. Abychom v téhle třeba těžší době se tak jeden druhému nestratili. Aby nebyl mezi náma nikdo, kdo by byl sám nebo na koho bychom zapomněli.
i obyčejný telefonát, nabídka praktické pomoci potěší, povzbudí a samozřejmě pomůže. Taky chci říct, že kdybyste někdo potřebovali v něčem praktickém pomoc, tak nebojte se oslovit někoho ze sboru, nebojte se dát vědět, třeba i vedoucím, můžeme zprostředkovat pomoc. A můžeme se takhle navzájem v téhle době držet. A na úplný konec a na úplný závěr bych chtěl, abychom skončili ještě modlitbou nebo modlitbama. V Biblii v 1. Timoteovi, 2. kapitole, 1. a 4. verš je napsáno toto. Na prvním místě žádám, aby se konaly prosby, modlitby, přímluvy, díku vzdání za všechny lidi, za vládce a za všechny, kteří mají moc, abychom mohli žít tichým a klidným životem v opravdové zbožnosti a vážnosti. To je dobré a vítané u našeho Spasitele Boha, který chce, aby všichni lidé došli z pásy a poznali pravdu. Můžeme mít na spoustu věcí různé názory, může se nám spousta věcí nelíbit, ale na co bychom neměli zapomínat, tak je modlit se za naši vládu, za ty, kteří nás vedou. Zahrnuje to samozřejmě i starosty, hejtmany, krizové štáby. Myslím si, že je dobré v tuhle dobu nezapomínat ani na zdravotníky, policisty, vojáky a podobné lidi, kteří se v nějakém větším nasazení teď o nás starají. Pane Ježíši, teď chceme přinášet naši Českou republiku. Chceme teď v téhle chvíli tady stát a volat k tobě za to, aby si v České republice jednal. Chceme tě poprosit o to, aby si zastavil šíření toho koronaviru, aby se ty čísla začaly otáčet, aby se to začalo měnit k lepšímu. Pane, chci tě taky poprosit za to, aby si tuhle situaci použil k něčemu novému. Aby se mohlo narodit něco nového pro tvé království, pro celou tuhle zemi. Pane, toužíme potom, aby naše země se obrátila k tobě, protože víme, že ty jsi věrný Bůh, že ty jsi dobrý, že ty to s náma myslíš dobře. Pane, modlíme se taky za vládu, modlíme se za všechny, kteří rozhodují, za všechny krizové štáby, za všechny starosty, hejtmany, za všechny ty lidi, o kterých jsem před chvilkou mluvil. Pane, dej jim tvoji moudrost, dej jim tvé vedení, dávej jim všem tvoji sílu a tvé zmocnění, pane, pro tu práci, kterou dělají. Pane, tak toužíme potom, aby tvoje jméno bylo oslaveno. Toužíme potom, aby ty ses tak procházel v téhle zemi a dal milost pro tuhle zem. Děkujeme ti za to, že jsi věrný Bůh, děkujeme ti za to, že jsi Bůh, na kterého se můžeme spolehnout. Amen. A možná na úplný konec řeknu, Bůh je věrný a platí to, co jsme četli v těchto verších na konci. Bůh chce, aby všichni lidé došli z pásy a poznali pravdu. A to je věc, která se nemění, která zůstane vždycky stejná. Tak se s vámi loučím, mějte se moc fajn.